Čau florbalisti, vítáme vás u dalšího rozhovoru s dalším odchovancem Lukášem Chynou. Čau Luky. Čau. Lukášovi je 22 let, je to českolipák, je to postbrankář a je to taky takovej náš fashion model, který tady udává styl na Českolipsku a nebojí se na sebe vzít jakýkoliv extravagantní kousek. Lukáši, moje první otázka je, jak se máš? Mám se dobře. Těšil ses na rozhovor? Těšil jsem se, jsem od rána nervózní kvůli tobě, ale ne, v pohodě, těším se, užijem si to, myslím spolu. Souhlasím. Hele, takže tvoje florbalová kariéra začala teda tady v České Lípě. Co já vím teda, tak si hrál ještě u vás na škole na Špičáku, tak popiš ty svoje florbalové začátky, jak ses vlastně k florbalu dostal, co tě k tomu přivedlo, kdo tě tomu přivedl třeba? Tak začal jsem na té základní škole. Nějaký šestý třídě, nějaký ty Orion Cupy a tyhle podporovaný vlastně florbalové ligy od těch velkých klubů. Se mnou na té škole byl Ráďa Matějček, který vlastně teďka je v Háčku taky, který mi k tomu přivedl vlastně, ať to jdu jako zkusit, že vlastně mi jako provede a zkusím si ten trénink a uvidím, jak mi to bude bavit. Tak jsem vlastně na ten trénink s ním šel a ještě se trénoval tenkrát na Uranu na střední škole. Nějak mi to začalo bavit a od té doby vlastně hraju doteď a jako nelituju toho, že jsem to šel zkusit a poznat ty kluky tady a být v tom prostředí toho týmu. Super. Teďka otázka zase mimo florbal. Já budu ty otázky prokládat tak různě. Jednou bude z florbalového prostředí, pak to bude z osobního prostředí, aby to bylo taky pestřejší. Takže další otázka je, kde bereš inspiraci na tvoje outfity? Asi se úplně neinspiruju někde, prostě co se mi líbí. To víceméně si na sebe vezmu. Chci se cítit jako pohodlně. Mi asi jedno, co si o mě kdo každý myslí. V tomhle jsem asi trošku jiný. Prostě musí se to líbit mě a to je pro mě jako priorita. Jinak já za žádného úplně fashion týpku se nepovažuji. Ty možná ne. Já samozřejmě já taky oceňuji tu tvoji odvahu si vzít na sebe určitý věci, které bych já si třeba nevzal na úkor strachu třeba, že co si o mě bude někdo myslet, tak za to máš můj obdiv a myslím si, že nejen můj. Tak dáme další florbalovou otázku. Jak se ti líbí českolipský prostředí, jak se ti líbí vedení klubu a obecně jako koncept, protože Štěpán Slaný to vede trošku jiným směrem. Máš ten pocit, že jde tak trošku proti proudu? Asi jo, nicméně asi jsem na to dřív trošku nadával, nebo ne úplně nadával. Přece jenom nějakých 8-9 let v jednom klubu, takže moc jako jinde to nezažiješ. Víceméně do doby, když jsem jako chytal pravidelně, tak se mi to líbilo a pak vlastně už jak jsem vlastně šel do těch starších kategorií, byl jsem tam víceméně nejmladší, tak pak už to vedení bylo takový trošku, jakoby ne samozřejmě proti mě, ale už to prosazování je těžší, nicméně v tom produktivním mladém věku vlastně člověk trošku takový nafrněný a chce furt chytat. Takže tam to vedení nebylo možné, tak jsem si to taky nedávno zkusil v tom Liberci. Nicméně jsem asi poznal, že to tady je vlastně dobrý a že vlastně ten směr, kterým chceme jít, je asi dobrý, což se prostě poslední 2-3 sezóny ukázalo. Furt se posouváme, rostem jako klub, rostem lize, ty týmy už sem prostě nejedou pro 3 body, ale jdou sem prostě bojovat a ty body sem jako uhrát. Takže to si myslím, že to je jako velký plus. Jediný, co bych možná podotknul, je, že prostě ten realizační tým není třeba jako ještě v těch klubech, co se týče nějakého fyzioterapeuta, třeba stálýho a podobně. Ale myslím si, že zrovna nejsme takový bábovičky, který by potřebovali furt někde tejpovat a něco. Takže si myslím, že úplně jako v pohodě tenhle. Super, to je naprosto s sebou souhlasím. Už tady zaznělo jméno Liberec. Chtěl jsem se zeptat, co tvoje působení v Liberci, jak ses k tomu dostal a pak třeba, kdyby si mohl srovnat kluby Českou Lípu a Liberec. Řekni klidně negativa, pozitiva, buď úplně otevřený prostě, jak to cítíš. Tak vlastně už od nějakých dorostenců nebo juniorky
jsme se nějak s Matějem Kuchem psali na nějaký vlastně nějakým přechodu nebo zkusit s tím, že Liberec vždycky hrál vyšší ligu a samozřejmě pro mě jako mladýho kluka ta viděna té vyšší ligy byla to nejvíc v té době, co šlo, vlastně jenom měl jsem školu a florbal, nic jiného víceméně neexistovalo. Ta viděna hrát za Liberec byla jakoby velký, jako velká bomba, velký jako deja vu pro mě, velká výzva, která se vlastně pak teda splnila v nějaký, když my jsme hráli první ligu, tak konečně ten přechod se jako povedl. Nicméně asi jsem poznal, že to asi není úplně ono, že prostě přece jenom hrát to s těma klukama, s kterýma to hraješ odmala, s kterýma to baví, s kterýma prostě jdeš v úterý, ve čtvrtek na pivo, jdeš na večeři, jdeš i prostě mimo florba, bavíte se, vezmete holky, prostě myslím si, že je to o tom, dokud prostě za to nebudem brát 200 tisíc měsíčně, tak si myslím, že tady to by měla být jako v těch klubech priorita, být hlavně jakoby fungovat pro ten tým a ne prostě jít na trénink, volat si jenom, když jdeš na trénink a podobně. Jo, což tam jsem tak jako trošku vyzařoval, že v tom týmu už jsou jako takový profíci, ačkoliv samozřejmě předpokládám, ty podmínky tam asi takový úplně profi nejsou, i když jsou jako dost dobrý a jako nadstandardní na ligu, ale není to prostě ono, aspoň jako pro mě, pro Českolipáka, jsem si nakonec řekl, že asi jako ani žít bych tam do budoucna nechtěl. Takže mě to oslovilo. Nějaký plusy, minusy, já to úplně nechci hodnotit, samozřejmě jako tým, jako kluci, myslím si, že to bylo všechno v pohodě, vedení klubu v pohodě, prostě jsem se neprosadil, nevím, jestli je to jako moje blbost nebo blbost někoho jiného, nevím. Pak už jsem ani vlastně šanci nedostal za tu poslední sezonu, tak jsem říkal, že prostě jako co teď, prostě jako nechci teďka tady se zastavit na jednom místě, tak prostě buď budu bojovat doma, nebo prostě si najdu nějakou jinou cestu a jako ukončím, což jsem nechtěl. Jo, takže bojuju tady, myslím si, že tomu dávám všechno a chci jako být furt součást toho týmu, přesně tak. K tomu právě, jak jsi říkal, k tomu pivu a obecně k tomu kolektivu, tak tím jsem myslel vlastně i tu předešlou otázku, já jsem to akorát špatně vysvětlil. Právě jsem tím myslel i to, že jdeme třeba po zápase na pivko, nebo po tréninku na pivko a prostě se bavíme hlavně v tom kolektivu. Mm-hmm. Myslím si, že tady to je hodně velký specifikum českolipského florbalu. Nevím, jak je to v ostatních klubech, ale myslím si, že u nás je to prostě takovej rodinný klub, jak se říká u nás, no. V České Lípě. To souhlasím. Tak jo, hele, další otázka. Ty jsi v létě procestoval Francii. Jak vás napadla Francie? Jak vlastně probíhal ten na ten výlet? Já jsem koukal na sociálních sítích, jsi měl několik příspěvků z docela takových jako hodně hustých měst, jako je třeba Monaco. Pak jsem koukal, že jste byli na nějaký jachtě. Tak nám řekni o tom něco, jak jste stoužili. Tak byl to více můj sen. Já jsem si před létem koupil Gabriel, což byl můj životní sen. A řekl jsem si, že až si koupím Gabriel, tak si projedu prostě Francii. Že to byl takový směr, proč si ho koupit. Takže jsem si ho vlastně někdy v únoru koupil a pak v létě jsme si to komplet projeli. Jeli jsme vlastně nechci jmenovat to město, ale jakož nejsem úplně angličtina. Takže prostě projeli jsme to pobřeží. To jsem zapomněl říct, že nevím moc anglicky. včetně Monaka a Monte Carla, bylo to skvělý, jako rozhodně bych se tam chtěl vrátit. Myslím si, že je to úplně prostě super, zjet si tam třeba na 3-4 dny, dát si prostě láhvinku, projít si to město jako s holkou, prostě úplně skvělý, fakt nádherný. Hezky. I ta cesta prostě mě bavila, je to jiný svět v tom Monaku prostě a pak prostě zpestření 2 dny na jachtě, to bylo jako prostě okamžik, na který jako vzpomínáme doteď a už plánujeme, jako, že budeme jezdit snad jenom na jachtě. Bylo to fakt super. No. Hezky. Ale teďka tady máme takový odlehčení. Mám tady rychlej kvíz, kdy budeš odpovídat jenom jednoslovně. Vždycky si vybereš jednu z možností. Tak první je Sparta nebo Slávie? Slávie. Pivo nebo víno? Pivo. Cvikov nebo Radegast?
Cikov. Hokej nebo fotbal? Tak když už, tak ten fotbal asi, no, možná. Blondýny nebo brunetky? Si dávaj pozor. Blondýnky. vždycky mám brunetu, ale jsou to blondýnky. Ale mi se pak přebarví teda. A brunetka je jenom ta jedna teda. Přesně tak. Večer s kámošema nebo s přítelkyní? Jsi se rozmyslil. S přítelkyní, samozřejmě. A poslední, svíčková nebo knedlové přezlo? Svíčková. Super. Pak tady máme ještě pár otázek. Koukal jsem zase na sociálních sítích. Vy s klukama z Ačka docela projíždíte festivaly. Já určitě ne. A vlastně ty jsi svou přítelkyní. Na jakých, nebo na kolika festiácích jste letos byli a třeba tvoje nejoblíbenější kapela? Hodně jsme jezdili na činasky, to jsme byli snad v jednom roce asi 4x na nich. Ty nás jako bavili. A jako víceméně jezdíme na ty hrady. Letos jsme to trošku úplně nehrotili, jsme byli asi jen 2x. Bývalo to ostřejší, ale těžko říct. No. Teď jsme jeli teda ty činasky, teď zase nás baví Krištof, tak vlastně to tak různě mění. Tak uvidíme, co to bude příště. Kdo vydá hit, tak na toho jdem. Jasně. Hele, pak tady mám poznámku, že jsi tenkrát nahlédl do juniorské reprezentace. Jak to probíhalo? Já sám o tomhle, jako o téhle tvý etapě moc nevím. Tak to bylo fakt rychlý nahlédnutí. Právě něco. No. To bylo fakt rychlý nahlédnutí. Víceméně pár tréninků, pak vlastně přišla nějaká pozvánka na Czech Open. A já jsem, myslím, nějak 2 měsíce předtím jsem se zranil vlastně s tím kolenem. Šel jsem na artroskopy, následně na tu plastiku křížového vazu a tím pádem to pro mě haslo. Už pak už vlastně, když jsem se do toho dostal, tak ty kategorie dorostly a už to nebyla taková jako mezera. Ani možná ta touha už potom jako s tím kolenem nějak jako hned do toho se opřít. No. Chápu. Pak tady mám ještě další odlehčení. Mám tady rychlé otázky. Odpovídej jednoslovně, nebo prostě jak to budeš cítit, ale to je krátká otázka. Tvůj oblíbený florbalový tým? Česká Lípa. Správně. Tvůj oblíbený fotbalový tým? Ta Slavia. Nejvtipnější člověk z A týmu? Kuba Karel. Nejimpulzivnější člověk z A týmu? Jo, tak asi Slaňoch. Jo. A v šatně? Tak Kuba Irza. Kuba Irza. To kádám. Největší střelec? Tak Jirka Volček byl takový střelec. Tak vlastně i Kuba Knesplík. Tak vlastně i Knesplík, ale asi Krejcigen, jo. Kdo vyhraje Superligu? No tak letos asi ještě Vítky, ale příští rok už asi my. Souhlasím, já si myslím, že letos i my, ale uvidíme, zatím na to máme docela dobře naštápnuto. Poslední otázka. Jaký jsou tvoje plány do budoucna, ať už jsou florbalový nebo osobní, co bys třeba rád v životě dokázal, jaký sny bys si chtěl splnit, ať už florbalový nebo fakt jako ty osobní? Moje sny. Chtěl bych chytat hlavně, chtěl bych chytat lípě, to je asi můj sen hlavní, udělat si tady nějakou stálou pozici. Nikam jinam už se asi úplně nepohrnu, takže můj cíl je prostě nějak se tady jako přizpůsobit tomu týmu a fungovat pro něj, ať už jako dvojka, trojka nebo jednička, ale nějak se ustálit a prostě s tím týmem zažívat i okamžiky, to playoff a pak případný nějaký semifinále a podobně. Takže tohle je takový asi můj hlavní sen. Co se týče osobních cílů, tak prostě jako úplně nějak posouvat. Jsem momentálně spokojený, když to takhle vydrží, tak si budu žít svůj sen, který jsem si vysnil a budu spokojený. Jasně. Luky, já ti děkuju za rozhovor. Bylo to super. Já děkuju. Doufám, že se to líbilo i vám a uvidíme se u dalšího rozhovoru s dalším členem klubu FBC Česká Lípa. Mějte se hezky. Ahoj. Čau.